Napadlo vás někdy, že ekonomická krize ve skutečnosti funguje jako stroj času? Jednoduše, když jde všechno nahoru, tak to všichni chtějí, nakupujou a říkají si, jaký by to bylo, kdyby jsme to koupili tenkrát, když to ještě bylo levný. No a pak přijde krize, všechno jde dolů. Jsou výprodejové ceny, ať už jsou to akcie, nebo jsou to kryptoměny, nebo jsou to NFTčka, nebo je to něco jiného. A najednou všichni považují tu krizi jako hrozbu. Najednou nikdo nevěří, že to půjde zpátky nahoru. A ono se to samozřejmě opakuje v cyklech, děje se to zas a znovu. A lidi nejenom, že v průběhu krize nechtějí do něčeho investovat, nechtějí nakupovat. To je ještě naprosto pochopitelné, protože většina lidí prostě v krizi střeží svoje peníze, protože jich nemá na rozhazování. Ale je to v něčem jiném. Je tady jiná věc, kterou můžete dělat v průběhu ekonomické krize a která tenhle ten stroj času, protože jsme řekli, že krize je jako cestování v čase, tenhle ten stroj času vám pomůže využít ve váš prospěch a pomůže vám prosperovat, obrovsky prosperovat z toho v momentě, kdy přijde další vlna, kdy krize trošku poleví a věci začnou znovu růst, tak pokud se tomu začnete věnovat už v průběhu krize, tak máte obrovskou výhodu. To je mimochodem i důvod, proč natáčím tohleto video, protože jsem připravil mimořádný vysílání, živý vysílání, kde se o tomhletom budeme bavit víc. To vysílání se jmenuje Zpátky do budoucnosti. Odkazuje trošku právě na cestování časem a ukážem si, jak propojit aktuální krizi, kterou můžeme vnímat jako hrozbu, jak v ní najít tu příležitost. Ta příležitost souvisí s technologiemi, protože technologie a digitální svět rostou a výhledově budou růst. Není prakticky žádná šance, že by digitální technologie z nějakého střednědobého a dlouhodobého hlediska nerostly. A ano, teď jsou dole, ale zároveň jsme teď ve fázi vývoje, kdy přichází docela hodně různých technologií do fáze, kdy si je osvojí mainstream, kdy si je osvojí velká veřejnost. A až se to stane, tak to způsobí obrovskou vlnu růstu, na který pojedou ti, kteří byli ve správný čas, na správném místě připraveni. To znamená, důležitý je tam to slovo připravení, že už se tomu nějakou dobu věnovali, že už tomu částečně porozuměli a jenom vyčkávali, až přijde ta velká vlna, aby ji mohli sjíždět krásně jako surfař. Protože tohle to je důležitý, být připraven v momentě, kdy ta vlna přijde. Většina lidí připravených není a pak jenom kouká, že jim zase něco uteklo, že to zase zmeškali, že tady byla skvělá příležitost a oni ji zase nevyužili. To znamená, proto vás zvu na vysílání Zpátky do budoucnosti. Odkaz najdete u tohohle videa. Přihlašte se, je to zdarma, je to živý vysílání, kde si budeme společně povídat právě na tohle téma. Jak využít krizi jako příležitost ve spojitosti s technologiemi, s novými technologiemi, které přicházejí a které doslova změnějí internet v následujících letech. Díky moc a uvidíme se na vysílání.